Schodětelská. Zkus letět. Zkus si uvědomit, že ten cen řídíš ty. Že kde to letíš? A to máš povodnou vůli teďka? Nikdo jiný. Spíš tam fakt pak není to stotožnění s tím tělem, ale přitom ty smysly jako furt fungují a ty informace vlastně jdou a... No, mě by na tom nesedělo... Ono je totiž velký rozdíl. Co jsi chtěla? Že jako... že to je iluze, že ten mozek to takhle zobrazuje, mm-hmm. ale ten mozek je taky jako iluze. Tohle mě jako na tom... Ale iluze neznamená, že to neexistuje. Ano. Mm-hmm. To je pravda. Takže, no, takže to, ta kulisa je stejná jako ten mozek. Není taková, jak se jeví. Takže to, co tady je, to je teď aktuální iluze. Ano, to neexistuje skutečnost. Mm-hmm. Jeví se jinak než to. To máš jako ve snu, když sníš. Je to úplně skutečné, když se probudíš, kde byly ty postavičky. Bylo tam jedno já. Nebo ten život, nebo princip, nebo jak to nazvět. Viděla jsi někdy, my programátoři používáme na počítači takzvaný virtuální počítač. Mám jeden počítač, jednu obrazovku a teď já potřebuji, abych si něco vyzkoušel, tři počítače. Jo? Normální lidi jako vy by to se zařešili tak, že byste si koupili tři počítače, zapojili je do sítě třeba a teď byste komunikovali z jednoho druhého, si posílali mail třeba a dívali se, jestli to funguje. Ale my to nemáme jakoby čas. Takže nebo nemůžeme si pořídit 30 potřebu to vyřešit, že my si jakoby v tom počítači spustíme zvláštní program, který simuluje jakoby hardware počítače kompletně, jako ten procesor, paměti, všecko. A spustíme si okno, který je samostatný počítač, takže mám ty Windows a v nich si pustím tři počítače, které mají v sobě jiný Windows. Tady v těch mám 98, tady dám tyhle Windows, tady tyhle. Teď je jakoby propojím do sítě a mám vlastně čtyři. Mám jeden ten hlavní a tři, který on sám dokáže simulovat v sobě. Přitom oni se cítí reálně. Já tam pouštím nějaký programy a všechno. On, ten neví, že je, jakoby, že je simulovaný v tom velkým, ten malej. Ale já, protože jsem v tom velkým, tak vidím i ty pod sebou, jakoby i ty malý. Takže já si to odladím, komunikuju spolu v prostředí toho velkého a přitom nepotřebuju je mít reálně no na stole. No ten velký taky někomu se zdá, ne? To už neřeším, ten je vyrobený a ten mám, jakože. Tak ten možná, že se, ano, možná, že nade mnou je někdo, kdo pustil tady tuhle celou realitu a vnímám ten počítač, ale to nemůžu zjistit. A to, na to se jakoby ptám, že to jakoby... Protože ten tvůj mozek může být zase simulace v něčem vyšším, jakoby. Jo, to nezjistíš, jako to. Ale je to tak, protože... Na to mysl nemůže nikdy zjistit. Tak to nad sebou nemůžeš na to přijít, jakoby takhle. Mysl to nedokáže pochopit, protože má, ten aparát má určité hranice. Takže hlavou to nelze pochopit. Lze to pouze... Lze to tou analogií pochopit, jako jak jsi tady vysvětlil. Co když je to jenom iluze? Však. Už ten mozek je tak vyspělej, že třeba už to umí. Jenom jsme to neskusili. Co umí? A když si jako budu říkat, to nemůžu pochopit? Tak já to chápu, tou analogií. Pochopit to lze tou analogií. Jo? Analogicky. Že nad náma může být to samý a ještě až do nekonečna a dolů zase dál. Jak já můžu simulovat? Počítač. Počítači v tom malinkým simulovaným zase v něm můžu spustit další tři a v něm další až do nekonečna, až co mi stačí ta kapacita, ono se to bude zpomalovat. Na každé úrovni je to pomalejší, pomalejší, pomalejší. Jak kdyby zpomaloval čas. Nekonečné vlastně. Je stále o tom hovořit, no. Ale opravdu to nikam nevede. Ne. Proto spíš se jakoby předkládá taková ta nejjednodušší, že až dojde vlastně k poznání sebe, tak, tak tady toto všechno odpadá. To je stejně, jako když se probudíte z toho snového snu. Třeba je to součást poznání sebe, jestli takže. Ten mozek už není jako tak, jako, že by to třeba zvládl pochopit. Pro myšlení nevede k něčemu, u mě třeba jo. To je zvláštní. To
No má každý jinak. Ty jsi zvláštní případ. A myslím si, že to je v pořádku. Jako. Tak jsem, ano, jako, můžete mě vnímat, jako, že jsem jako někde mimo, ale já si myslím, že jsem v pořádku. A kdybych se cítila, jako, že jsem jako fakt divná, tak se budu, tak budu úplně stejně jako ty, jako ti, oni ti všichni jako utahujou tvou smyčku a řeknu si, pak jsem divnej, no, ale já... Tady asi myslí jako, toho pána z paneláku se sousedem. Veľa lidí z alter, jakože kvázi z alternativy, to má teraz napadlo, teraz volby na Slovensku, hej. Uh-huh. Ja som, je to asi blbé, keď poviem, že som bola šokovaná, strašne veľa ľudí z alternatívy, aj čo chodia sem, to jedno, ako by boli nadšení z toho, že proste, jak to dopadlo, tie voľby, že ako by nevnímajú za tým, že čo je za tým, že dokážu akoby obdivovať, neviem, no, proste tie vlastné veci, ako proste klamstvo a zlodie. To je zase zrcadlem obsahu mysli, to je pouze o obsahu mysli, o tých programech. To obdivujú a to je tá alternatíva. A teraz ma to tak ako napadlo, zdieľajú proste rôzne hoaxy a také veci. A že ich to oslovuje treba z tých ľudí. Sú unešení tou hrou? Je to o obsahu mysli. Včera jsme vlastně začali večer tím, že a teď jste to mohli vlastně zavnímat, že vlastně celé lidstvo spojuje to jediné, které je stejné, nikdo ho nemá víc, nikdo ho nemá míň a je to vlastně existence. To já jsem, nebo jak to chcete nazvat, je to ta existence. A co zase naopak rozděluje, tak je to obsah mysli. Jste spojeni se sebou, pak jste spojeni se vším. A není žádný problém. Vůbec žádný. Ještě asi můžu mít celku k tomu. Když neexistuje čas, čas je iluze, je jen teď. Všimněte si, že teď všichni existujete. Čas je iluze, je jen teď. Můžete neexistovat? Můžete nebýt? Můžu mít ten pocit. Mysl může nebýt, že ta nabývá různých stavů, takže tam může nebýt mysl. Nebo jen obsah teď mysli. Ale ten pocit existence, ten je ten, tak to je, to je. Nikdo vám nemůže vyvrátit vlastní existenci. Na vás? Jasně, kdy platilkový mozek zmyslí. To je jedno to samé, to je komplex. To je celý přístroj. I strach má právo žít. Ale ty ho nemusíš prožívat. Já se jako uvědomuji, že reakce, které mám, vychází jako z těch programů, které mám. Nemáš, procházejí mysli. No. Já to jakoby jsem schopná nějakým způsobem pozorovat v těch situacích. A úplně si říkám, ještě jak to běží, tak si říkám, mi se to nelíbí, abych to chtěla jinak.
A úplně vím, že to bude mít blbou dohru. A jak víš, že to bude mít blbou dohru? No, že jako, je to u těch sporů, že? Že ať už je to s manželem, nebo s dcerou, nebo v práci, že? Tak, třeba jako vidím, co slyším, že co říkám. A vím, že jako tam bude ta blbá reakce, že to skončí jakoby tím, že budeme se naštvaní. A jako já si jako jsem toho vědoma v ten moment, že to tak jako, že a že to vychází úplně, si říkám, Ježíš, kote, že se vzteknu, jo, že ten vztek vidím, jak to tam jako proběhne. A říkám si, ale úplně si i v ten moment tam mám ty představy, kdybych dokázala zareagovat jinak, jak by to bylo super. A jak víš, že by to bylo super? No, že by to neskončilo tím sporem. A jak víš, že by to neskončilo sporem? Je příklad uvedený. Trošku z jiného úhlu pohledu. Jednou jedna žena vyprávěla, že jí manžel nikdy nerozčílí. Že je nad věcí. A dávala mu to vehementně najevo. Takže ho to neuvěřitelně vyvádělo z rovnováhy. Neuvěřitelně. A jednou se stalo, že už opravdu klepl na hlavičku a prostě neuvěřitelně vybuchla. Křičela úplně, jsi nemožný. No, jo, v té chvíli on se rozzářil, konečně si normální, budeme normálně žít. Je to jenom jiný úhel pohledu. Máte stále, když bych jednala jinak, bylo by to jinak. No bylo by to jinak, byla by mysl spokojena. Byla by mysl spokojená, kdyby to bylo jinak? Kde máte jistotu, že by byla spokojená, kdyby to bylo jinak? Samozřejmě, že to může být jinak, ale jestli by v tom našla svou vyrovnanost, harmonii, spokojenost. Když mysl hledá v tomhle tom spokojenost, pokoj. Zevně ho nenajdete. Vy to vidíte. Budeš jednat jinak, zase bude něco jiného, co mysl bude řešit. No. Samozřejmě, že to může být jinak. Ale jinak to může být, až ta mysl se obrátí sama jakoby k sobě a přestane řešit ty zevní, o tom už jsme hovořili, ty zevní reakce, dělám chybu, dělám to špatně, chci to jinak, proč i druzí jinak nejednají, co mám dělat. No jenom, že to je to, co jako zatím nejde, že? Jako, no tak, že... tak to nejde, no tak říkáš, že si to uvědomuješ. No. To je úžasné. Tak reakce je zatím taková, tak ji nechej být. Tak jako uvědomu hrozně. Vždyť je to jenom role. Vždyť je to role. Vůbec vlastně nebyla vědomá, že něco takového probíhá, jenom prostě tě to unašelo, teď tam už to vědomá. Ale vlastně, že to pořád vadí, že tak se to pořád vadí. No ale to je právě to, že vlastně máš v hlavě, že toto je to správné a toto to správné není. To je zase jenom mysl. A ty si toho vědomá tak, že pak třeba teda s manželem, že se pak řekneš, promiň, já jsem si byla vědomá, že jsem se chovala podle toho programu, vybuchla jsem něco, tak pak je to fajn, ne? Tak si řeknu, no tak si dáme, no, jako tak si dáme kafe, to je skvělý. No, tak jako... No potom ještě je jedna věc, to je, je to skvělý. Ta mysl jakoby předejde, ale to je zase už záležitost, že na to mysl vlastně nastoupí a řekne ty, fakt nevím, jestli hormonama, prostě mám šílený sobě vztek, agresivitu, budu protivná, není to proti tobě, když to tak bude vypadat. Potom takhle může myslet. A to potom úplně odzbrojí vlastně tady to okolí. To trochu pomáhá, akorát my teďko... Tak co ti na tom vadí? Doma narážím. No, dcera nám jde do puberty, že? Já jsem... A teďko je to o tom, že ona je úplně úžasný
Na zrcadlokový rozklon. Ano, ona ví. Odmala. Ano, ona to má odmala. A teď to je... Ježíš, a mi to ale strašně mrzí, jakože ty moje reakce jsou, jaké jako jsou. A co když takové mají být? Hmm. Ano, přesně. Co když je to pro ty druhý lidi? No. Že se přestaneme mít rády, nebo... No, a jsme u věci. Jo. Kolikrát se stalo, že rodiče udělali pro dítě první, poslední, vůbec nikdy nebylo potrestáno, nikdy se nezakřičelo na to dítě a dítě tak roznáší, jak bylo mučené, jak bylo týrané. Přesně tak. No. Jedním jsou to takhle zpracovala, neměli mě rádi. To je jenom zase jiný úhel pohledu. Přesně tak. Nebo mi pomáhá podívat se na to, že ona je jako můj učitel, taky mám poprtelní dceru, že ona mě teď zkouší. A jakoby udělat ten odstup, jestli na to nastoupím na tu hru, že já budu zlá a ona bude protivná nebo to, anebo nenastoupím a nechám to být. Jo, že si uvědomím v tu chvíli, když už to najíždí, že to je jenom jako taková zkouška a nenajedu. Jo, jenom, že to je už automatika u tebe, jo? A u ní je zatím automatika tady ta, víš? Že to nejde, že si řekne tak a teď to budu jinak. A když se dostane do té situace, tak stejně dřív už vlastně tam proběhla ta chemie, ta že bude taková reakce. Dříve, než si to uvědomujete. Ale ono se to bude posouvat, ne? Že jo, jako, jo. Že já jsem to taky tak vnímala a teď se to posouvá. Jo, už jako jo, ale jde to samo. No, tam jako figuruje to, že samozřejmě mám tu představu, jak by to mělo. Ale to není o tom představa, jak by to mělo být. Spíš si to jenom uvědomovat a nemít žádnou představu, protože ty nevíš, co ta tvoje nová představa by udělala s tím vztahem. Právě naopak, to by mohlo jít seřít tak na nervy, že ještě víc, protože tě zná takhle. Ty nevíš. Já můžu říct jednu věc k tomu, že vlastně mám zkušenost svoji, jak jsem chodil do školy, tak jsem měl špatné známky a vypadalo to úplně jako, že propadlo, jako takový, jo, a otec mě hodinu prostě psychicky prostě sekíroval, dával mi kázání. Já myslím, že i pro něho to bylo nepříjemné, no ale dneska jsem mu za to vděčný, že prostě on asi taky jakože si myslel, nebo prostě byl takový na mě krutý a i tak jsem to vnímal, ale s odstupem času jsem prostě uznal, že udělal správný krok. A to je to, že není prostě člověk cítí, že chce ho pro to dítě udělat, tak. I když je to špatně, ale tak. Prostě udělám něco a prostě to udělám. Ať je to špatně nebo dobře, jakože cítím to, že to mám udělat. Ty přece nevíš, Zuzi, jestli to, že zrovna je období, kdy na ní křičíš, jestli je to pro ně dobře nebo špatně, prostě co se takhle děje. Jakože... Tam je představa u tebe, že je to špatně, že ty na ní křičíš. Ale co když je to pro ní zrovna dobře? Jak ty to můžeš vědět? No, a to se mění. Samozřejmě člověk vychází z toho, že já jsem měla špatný vztah s mojí matkou v pubertě. Velmi. A přetrvávalo to až do jako mých prostě, nevím, 30. A nechci, aby to tak jako dopadlo, že jako se mnou, že? A s mojí dcerou. No je tam strach. Jestli tam máš strach, tak se ti to zopakuje prostě. Musíš ji pustit, tak si to dělá prostě. Škala není tvoje, myslím, že je připoutávat k sobě. Paradoxně teď jenom úplně jako mimo, taky pán mi měl přivést husu. A já jsem vlastně zrovna v tu období musela odjet a poprosila jsem syna, který je 24/7 vlastně doma, ať to jenom prostě dá dovnitř, jako do toho husu. A on, já jsem na něho klepala, protože jsem musela odjet, ne otravu a teďka mám úplně jiné starosti a blablabla, prostě jo. Říkám, tak nějak to dopadne. Jela jsem prostě něco vyřizovat, přijela jsem zpátky. A teďka vzala jsem tu husu a šla jsem ji umývat a lezli z toho masařky. Tak jsem úplně chytla, jako... Super zdravá. Úplně jsem, jakože prostě, jo, a on vlastně pak přišel a
mami začala jakože po dobrém a to, a já normálně jsem si říkala, jak jsou ty programy, jak bych se měla chovat, že taky si jako vysvětlíme to, to říkám, ne, debile prostě, jo. Co by ti to udělalo, jako